Česká televize, producentské centrum převzatých pořadů Praha, uvádí seriál Arthura C. Clarka Záhady světa. Jak je možné, že tento muž spatřil něco, co by nemělo existovat? Vymyšlené kanály Marsu. Může tento kráter na odvrácené straně měsíce vysvětlit 8 století starou záhadu z této knihy? Skrývá tato skleněná deska tajemství ztracené planety Vulkán? A může tento počítač rozlousknout prastarou astronomickou záhadu, záhadu Betlémské hvězdy? Toto jsou záhady z archívu Arthura C. Clarka, autora knihy Vesmírná Odysea a vynálezce telekomunikační družice. Po svém bohatém a spisovatelském životě odešel na odpočinek na Srí Lanku a luští tam záhady tohoto a jiných světů. Astronomie je nejstarší věda, co lidská paměť sahá. Díval se člověk vzhůru na hvězdy na obloze a pokoušel se rozluštit jejich tajemství. Dokonce i dnes naše obrovské teleskopy odhalují nové a ohromující jevy viditelného vesmíru. Někdy si myslím, že vesmír je stroj, který byl sestrojen k tomu, aby neustále překvapoval astronomy. Vedle nových objevů známe i několik starých astronomických záhad, které dodnes vědce vzrušují a nedají jim spát. Záhadná nebesa. Doktor Peter Boyce je na cestě k místu zrodu největší astronomické senzace. Toto je Mars Hill, kde vzniklo a odkud se do ohromeného světa rozšířilo drama marťanských kanálů. V roce 1894 zde nechal bostonský milionář a vášnivý příznivec astronomie Percival Lowell zbudovat moderní observatoř. A toto jsou mapy, kterým Lowell uvěřil. Nakreslil je před lety italský astronom Giovanni Schiaparelli a zachycují kanály na planetě Mars. Propadl jim na celý zbytek života. Postavil si svoji vlastní observatoř na místě s jasným a čirým vzduchem nad divokým západním městem Flagstaff v Arizoně. Chtěl ji mít zbudovanou dříve, než se Mars opět po mnoha letech přiblíží k Zemi na nejkratší vzdálenost. K tomu mělo dojít na podzim roku 1894. Spolupracovník americké astronomické společnosti dr. Peter Boyce přišel na Mars Hill, protože by chtěl ověřit, zda Lowellovy výstřední představy o Marsu přece jen neměly nějaký reálný základ. V říjnu 1894 začal Percival Lowell očekávat své setkání s rudou planetou. Noc za nocí Lowell a jeho pomocníci seděli u teleskopu a zhotovovali jednu za druhou kresby jako doklad svých pozorování. Tehdy každý z nich viděl na Marsu široké tmavé šmouhy. Viděli také tyto nádherné dlouhé přímé tenké čáry, kterým Lowell říkal kanály.
Máme celé série Lowellových kreseb, které podobně jako tato zachycují množství marťanských kanálů. V jedné své poznámce Lowell píše: vidím tak velké množství kanálů, že je ani všechny nedokážu rozeznat a zakreslit. Aby mohl demonstrovat kanály, které viděl, zkonstruoval Lowell globus Marsu. Jsou na něm také tmavé skvrny, kterým říkal oázy. V dalších letech mapy Marsu ještě zdokonalil a pojmenoval všechny kanály. Zdálo se mu, že kanály v době marťanského léta jakoby vyrůstají z polárních čepiček. Lowell rozvinul jednu z nejromantičtějších teorií. Kanály vybudovali Marťané proto, aby přivedli vodu z pólu, protože jejich planeta vysychá. Vedou poslední zoufalý boj s nevyhnutelnou zkázou. Marťanská mánie brzy zachvátila celý svět. Noviny se předháněly v podrobném líčení života na Marsu. I tato kresba pochází ze seriózní knihy o astronomii. Průběh marťanské bitvy o život se prý dal vyčíst z měnících se stínů na povrchu planety z jakéhosi meziplanetárního Morseova kódu čárek a teček. Lowell prohlašoval, že i Země je odsouzena ke smrti vysušením. Zemřel v době, kdy kanálové šílenství sláblo, ale jeho myšlenka nebyla nikdy úplně zapomenuta. V roce 1964 nastal okamžik pravdy. K Marsu odstartovala vesmírná sonda. Nalezla skličující planetu bez života, bez jakékoliv stopy po kanálech. A přitom lze dosud Lowellovy čáry občas zahlédnout. Jednou v noci roku 1971 pozoroval Peter Boyce Mars teleskopem v Cerro Tololo v Chile. Té noci bylo vidět až neuvěřitelné množství detailů na povrchu Marsu. Velká tmavá skvrna Major byla tmavší, než jak jsem ji znal z dřívějška. Vypadala jako černá brána do pekla. Viděl jsem mnoho o nich oáz, po celém povrchu planety jste mohli vidět tmavé skvrny. Nakonec jsem rozeznal jeden z kanálů. Poznal jsem v něm Tothův kanál. Byl neobyčejně dobře vidět. Jeho existence se prostě nedala popřít. Z toho jsem usoudil, že na povrchu Marsu opravdu něco je. A že tam Lowell skutečně něco viděl. Ať už to byly skupiny teček nebo sítě jemných čar, jak to nakreslil, jsem přesvědčen, že tato záhada dosud nebyla vyřešena. Abychom mohli zodpovědět tuto otázku, zopakujeme si jeden experiment, který byl vymyšlen už na přelomu století. To, co máme na tabuli, je obecně uznávaná kresba Marsu, na které jsou vidět tmavé a světlé oblasti. S tím, že existují, každý souhlasí, nejsou však na ní žádné kanály a žádné rovné linie. Tyto dívky nevědí, co kreslí, mapu Marsu nikdy neviděli. Řekli jsme jim, aby kreslili přesně to, co vidí, a nyní čekáme na výsledek experimentu. My jsme tento experiment prováděli v Trincomalee na Srí Lance, ale před nějakými 8 lety se dělal i v Anglii. Velmi jasně ukazuje, že lidské oči mají tendenci dotvářet si skutečnost do vzoru, a to i tam, kde neexistují. Některé z těchto kreseb jsou velmi podobné Lowellovým. Například tady je jedna velmi tenká čára, která na původní kresbě vůbec není. A symetrické vzory, které tam také nejsou. Jsem si jist, že v případě Lowella se stalo to, že si jeho oči spojily různé tečky a šmouhy na Marsu a viděli v nich rozsáhlé sítě umělých kanálů. Dnes už o nich víme, že tam nikdy nebyly. Marťanské kanály nejsou jedinou věcí, která v historii astronomie zmizela. Zmizela i celá planeta. Byla to planeta Vulkán, která se kdysi zrodila ve střední Francii během klasických astronomických pozorování.
Anglický astronom Richard Baum nyní přijíždí do Orgère, aby prozkoumal její smrt. Hlavní postavou dramatu byl Edmund Lescarbot, venkovský lékař, který miloval astronomii. Jeho soupeřem byl oslavovaný profesor Le Verrier, který si svou předpovědí objevu Neptuna vydobyl uznání a přízeň krále Ludvíka Filipa. Jejich setkání, které načas učinilo z Orgère mezinárodně známé místo, způsobily podivné nepravidelnosti v oběžné dráze planety Merkur, které porušovaly Newtonovy fyzikální zákony. Profesor Le Verrier předpokládal, že je způsobují přitažlivé síly neznámé planety mezi Merkurem a Sluncem. A jedno odpoledne roku 1859 si doktor Lescarbot myslel, že ji vidí na obloze nad Orgère. Pozoroval totiž ve své observatoři Slunce a náhle uviděl, jak se přes jeho kotouč pohybuje malý černý bod. Jev trval celkem 4 hodiny. Když se o tom Le Verrier dozvěděl, nasedl na první vlak z Paříže a kráčel 19 kilometrů z nádraží ke dveřím Lescarbota. Když Le Verrier dorazil k jeho dveřím, zcela zajisté povýšeně zaklepal. Vše nasvědčuje tomu, že byl poněkud povýšeného a nadutého charakteru. Byl to někdo, kdo má jen velmi málo času na své podřízené. Dveře zakrátko otevřel pokorný a skromný doktor Lescarbot. Aniž by se představil, Le Verrier řekl: tak to jste vy, pane, kdo tvrdí, že objevil planetu mezi Merkurem a Sluncem? Varuji vás. Přišel jsem, abych vás buď odhalil jako podvodníka, nebo prověřil jako skutečného objevitele tohoto objektu. Potom Lescarbota požádal, aby mu předložil své výpočty, protože se Lescarbot v rozhovoru zmínil i o vzdálenosti planety od Slunce. Splnění této žádosti dopadlo trochu jako fraška. Lescarbot musel přiznat, že je opravdu chudobný muž. Neměl za co koupit papír. Své výpočty zaznamenával na dřevěné prkénko a když chtěl napsat další, jednoduše je ohobloval. Bylo to pro něj mnohem levnější. Le Verriera to zcela šokovalo. Ale způsob, jakým mu Lescarbot vysvětloval, jak došel ke svým poznatkům, ho přesvědčil alespoň o tom, že jde o čestného člověka a že pozorování byla provedena geniálně. Nakonec dal novému objevu, který svou důležitostí poutal pozornost světa, jméno. Vulkán. V následujících letech vidělo vulkán několik amatérů, jako například tento americký železniční inženýr, který napsal: můj malý chlapec se mě zeptal, co se to stalo se Sluncem. Podíval jsem se na něj a viděl jsem planetu. Z roku 1878 pochází svědectví i od profesionálního astronoma. V tomto roce se dalo z území Spojených států pozorovat úplné zatmění Slunce. Pracovní skupina profesora Jamese Craiga Watsona zaujala místo v Separation ve Wyomingu. Ten pak během úplného zatmění zaznamenal neznámý objev v blízkosti naší hvězdy, jak později v Coloradu prohlásil jeden z jeho kolegů. Od té doby však vulkán už nebyl nikdy znovu spatřen. Vulkán oficiálně zanikl až v roce 1915 v souvislosti se zveřejněním obecné teorie relativity Alberta Einsteina. Podle jeho pojetí gravitace se má Merkur pohybovat přesně tím způsobem, kterým se podle všech pozorování pohybuje. Velmi zjednodušeně řečeno, Albert Einstein vypočítal, že se tělesa budou v silných gravitačních polích pohybovat poněkud odlišně od toho, co ve své teorii gravitace předpokládal Isaac Newton. A tak současně s publikací jeho teorie v roce 1915 vulkán definitivně zmizel z nebes. Vulkán byl tedy oficiálně pohřben, avšak o mnoho let později pořídil doktor Henry Corton z Dowling College na Long Islandu v New Yorku spolu s profesorem Donem Albertem vysoce kvalitní fotografie zatmění Slunce. Na negativech pak mezi známými hvězdami objevily objekty, které, jak se domnívají, obíhají ve vzdálenosti několika kilometrů kolem Slunce. Tyto objekty zaujímají vůči Slunci právě onu pozici, o které hovořili původní zprávy o vulkánu. Vulkán snad existoval, ale pak se musí vysvětlit, co se s ním stalo. Proč už jej nikdy neuvidíme?
Věci nemohou jen tak uletět, ale mohou se třeba rozpadnout. Vulkán mohl být tak blízko Slunci, že nevydržel působení silných gravitačních sil a dnes obíhá v jeho sousedství jen v podobě malých fragmentů. Na obloze se vyskytoval objekt, který pozoroval jistý počet lidí a zaznamenali jej v pozicích, kde jsme přibližně o 100 let později našli hromadu sutin. Pokud si tyto dvě věci spojíme, pak to nutně vytváří dojem, že před sebou máme zbytky vulkánu. Jiná nebeská hádanka je uložena v knihovně, kterou vybudoval Sir Christopher Wren v Trinity College v Cambridge. Nalezneme ji v žervéské kronice, kterou sepsal ve 12. století vzdělaný canterberský mnich. Jedna pasáž tohoto 800 let starého latinského textu upoutala pozornost amerického kosmologa Jacka Hurtona. Po překladu se z tohoto textu dovídáme, že jednoho večera roku 1178, přesněji řečeno 18. června, sedělo spolu 5 mužů a pozorovali nový měsíc. Byl vidět hned po západu slunce. A oni si povšimli, že z horního cípu nového měsíce, v textu je řečeno výslovně z horního cípu, tak z této části vyletá oheň, horké kameny a jiskry. Bylo to zcela jasně a zřetelně vidět. A dále v textu je, že se z měsíce odštíplo cosi, co vypadalo jako kroutící se had. Hurton se vypravil do Kentu hledat stopy. Měsíc dnes večer vypadá téměř jako tehdy, 18. června 1178, což bylo před 802 roky. Je to velmi tenký půlměsíc, který vychází nad západním horizontem hned po západu slunce. Skutečnost, že v kronice byl zaznamenán nový měsíc, byla pro Hartunga dobrou stopou. Střední bod horního cípu nového měsíce odpovídá severní selenografické šířce 45 stupňů. A jelikož byl měsíc nový, znamená to také, že selenografická délka té události byla 90 stupňů východně. Můžeme předpovědět, že by v těch místech na povrchu měsíce mělo být něco viditelného, nějaký šrám, který tam po tehdejší události zůstal. V těch místech není se země vidět nic, ale zvídavý Hartung mohl přijít na stopu události, která se stala za okrajem měsíce, mimo náš dohled na jeho odvrácené straně. Rozhodl se tedy prostudovat fotografie odvrácené strany měsíce pořízené družicí. Na odpovídajícím místě nalezl čerstvý kráter způsobený meteoritem. Má průměr 21 km a je pojmenovaný po Giordanu Brunovi. Hartung je přesvědčen, že toto je vysvětlení historky z žervéské kroniky. Těch 5 mužů, kteří dosvědčili vznik Giordana Bruna večer 18. června 1178, jsou s největší jistotou jedinými lidmi, o kterých z historických záznamů víme, že byli svědky tak významné a fantastické události. Myslím, že toto pozorování bychom mohli brát vážně, protože na měsíc v dávné minulosti dopadlo mnoho velkých meteorů. Je to záhada, kterou jednoho dne definitivně vyřešíme, až se vrátíme na měsíc a důkladně ho prozkoumáme. Pro řešení další klasické astronomické záhady, záhady hvězdy nad Betlémem, existuje hned několik přijatelných teorií. Podle Matouše, když mudrci od východu uviděli na východě hvězdu, přicestovali do Jeruzaléma. Hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Dodnes je hvězda hlavním symbolem Vánoc. Ale ať už jde o zázrak nebo mýtus, jeho základem mohla být skutečná astronomická událost. Čínské zápisy staré 2000 let nabídly doktoru Richardu Stevenovi jednu možnou odpověď. V Číně byly záznamy zhotovovány pro císaře.
Historikové se domnívají, že Kristus se narodil někdy mezi 8. a 4. rokem před naším letopočtem. Prozkoumal jsem období asi tak od roku 10 před naším letopočtem do roku 10 našeho letopočtu. A hledal jsem, zda se v tu dobu objevily nějaké nové hvězdy. Jelikož hvězda musela být vidět někdy během tohoto období. Z roku 5 před naším letopočtem z období vlády dynastie Chen Ping pochází jeden zajímavý záznam. Podívejme se, co nám sděluje. V 2. roce období dešťů, 2. měsíc, to je lunární měsíc, tedy asi od března do dubna, Hojšin, to je výraz užívaný obyčejně pro vlasatici, se objevila v malém souhvězdí Chen Nu. A dále se zde říká, že byla vidět déle než 70 dní. Stevenson věří, že zpráva nehovoří o kometě, která se po obloze pohybuje relativně rychle, ale že se jedná o novu neboli explodující hvězdu, protože čínští písaři se nezmiňují o žádném pohybu. Zcela odlišnou teorii zastávají astrologové. Hvězda je pro ně symbolickým výrazem pro konstelaci několika planet. Dr. David Hughes vytvořil pomocí počítače takovou noční oblohu, jaká byla před 2000 lety. Moje teorie je takováto. Betlémská hvězda byl Jupiter, který zrovna se Saturnem vcházel do souhvězdí Ryb. Tady vidíte hvězdy souhvězdí Ryb a tyto hvězdy představují ocasy 2 ryb. Když se tu cokoliv děje, když se některá z planet vydá na cestu tímto souhvězdím, které je souhvězdím Palestiny, budou to astrologové automaticky spojovat s událostmi, ke kterým dojde v Palestíně. Pohyb Země kolem Slunce způsobí, že pohyb Saturna a Jupitera po obloze vypadá dost podivně. Vždy po 800 letech nastává období, kdy ke konjunkcím dochází ve stejném souhvězdí. V roce 7 před naším letopočtem došlo v Rybách ke vzácné trojité konjunkci. Podle tehdejších astrologů byl Saturn planetou židovského národa a Jupiter je planetou královskou. A v 7. roce před naším letopočtem dochází ke konjunkci těchto 2 planet, která naznačuje příchod nového krále Palestíny, židovské krve. Tady máme datum a Saturn, který vstupuje do pozice jako první. A zde máme Jupitera, který jej následuje. Můžete vidět jejich pohyb po obrazovce v závislosti na změnách data. A teď dostáváme situaci z 29. května, 7 let před naším letopočtem. První konjunkce, kdy se obě planety dostávají do těsného sousedství. Mudrci z východu zřejmě v té době nabyli přesvědčení, že se v Palestině stalo něco skutečně velice významného a že král Židů, nový spasitel, přichází. A když budeme pokračovat, vidíme, že jak se mění datum, tak se planety pohybují odděleně a budou spolu znovu až v září, kdy dojde ke druhé konjunkci. A v době od května do září by se mudrci pravděpodobně měli pohybovat z Babylonu přes poušť a měli by se stále dívat na tyto hvězdy na obloze a planety, které se mezi nimi pohybují. A další setkání těchto 2 planet muselo jen posílit jejich předpověď. Nyní můžeme přejít ke 3. konjunkci a všimneme si opět, že jak se odvíjí čas, tak se planety pohybují více odděleně a pak se v prosinci spolu setkají po 3. Bude to 4. prosince a pak se opět rozloučí na mnoho let. Hughes se domnívá, že právě před touto 3. konjunkcí předstoupili mudrci před Heroda a že mu jeho kněží řekli, že se v Betlémě narodí Mesiáš. Zajímavé na celé věci je jistě i to, že se tu po celou dobu zabýváme 2 velice normálními planetami, které se pohybují v prostoru velice normálního souhvězdí. Babylonští astrologové a věštci jejich pohyb považovali za velice významný, ale Herodes a obyčejní lidé si mohli myslet, že to jsou jen 2 obyčejné planety. Herodes musel být velice překvapený, když mu mudrci od východu přišli říci: viděli jsme na východě novou hvězdu, tam je místo, kde je nový Mesiáš. Takové nebeské seskupení nemá žádný astronomický význam, ale přece jen může mít velký význam pro astrologii, kteří bohužel dodnes dobře prosperují.
K serióznímu vysvětlení hvězdy nad Betlémem nám může posloužit i moje oblíbená teorie. Podle ní šlo o supernovu. Hvězda může explodovat s takovou silou, že je pak na naší obloze vidět i za jasného slunečného dne. V posledních 350 letech nikdo nic podobného nespatřil, takže příští supernova má poněkud zpoždění. Jak zběsile zaniká, může se supernova stát pulsarem, malinkou hvězdou, která vyzařuje ohromně silné rádiové vlny. Docela nedávno byl nalezen pulsar s poněkud fascinujícím jménem PSR 1913 plus 16b a ti, kdo jej objevili, jej specifikovali jako betlémskou hvězdu. Je romantické, když dnes můžeme slyšet hlas umírající hvězdy, která uvedla křesťanskou éru. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka. Dramaturgie Renata Jarošová, překlad Zuzana Jančaříková. Zvuk Jan Zikmund a Josef Kušnír, produkce Marcela Tumová. Četli Renata Honzovičová, Vladimír Fischer a Jan Wagner. Režie Tomáš Jančařík. Vyrobila Česká televize 1992. Příští týden Clarkův kabinet kuriozit.